Dobrovolníci obecně prázdniny nemývají, ale někdy je dobré prostě vypnout, společně s dalšími si sednout, popovídat, opéct bušta a pak si třeba zaspívat. Práce dobrovolníků bývá náročná, tak proč prázdnin a léta nevyužít a nenačerpat potřebnou energii? Právě to v prvním prázdninovém týdnu bylo cílem tří organizací, které se dobrovolnictvím zabývají, nebo jejich činnost je na něm přímo závislá. Obecně prospěšná společnost mezi námi, Vrátka a Střed, se sešly v zahradě komunitního centra Moravia, u táboráku bez rozdílu generací. A věřte, měli si co povídat, včetně neřízené výměny zkušeností a nápadů. Vlastně i tentokrát si zcela dobrovolně přinesli pochutiny, hudební nástroj či texty písní. Prostě dobrovolníci. A jasně, bylo to fajn setkání.